Pojď, pojď. Krása. No, dobrý. Ty krávo, vole. Hustě, tady se jde točit, vole. No, toč se, vole. Ty krávo, vole. Ty hovado, vole. Konec, vole, držka, vole. Ty krávo. Jsem nepovedl. A ještě furt to toč. No, máš kolo to zadáno. A ještě dolů. To úplně blíží, Ty vole, furt musím hejbat tou rukou, vole.